ale to není tak vázaný. Chtěl jsem si zkusit takovou věc. Takový sen, udělat tu velkou atmosféru toho bory a... Nemáte někdo kapesní? Jako vole, já myslím, že můžeš, člověk. Ale vážně, nemáte někdo kapesní? Povídej. Já si chtěl vždycky udělat takovou tu atmosféru toho velkého bory a že my zařveme třeba WOOOOOO a vy to zopakujete. Thank you.